Televize Nova uvádí epizodu ze seriálu Strážci vesmíru. V hlavních rolích v českém znění Hana Krtičková, Saša Rašilo, Michal Suchánek, Lucie Benešová, Filip Švarc a Filip Jančík. Svatba, část první. Žáci, je mi ctí a potěšením vám oznámit, že naše škola v Andělském háji bude reprezentovat Spojené státy v Austrálii na světové soutěži řečníků. Připraveni na odjezd? Můžeme. Vlak na letiště, to bude co vydup. Mám jednu prosbu. Dávejte pozor na bulká skala a nezapomeňte mi poslat z Austrálie pohled. To víš, že jo. Dávejte na sebe pozor, šťastnou cestu. Ahoj. Tak ahoj. Ahoj. Čau, Ernie. Ahoj, Ernie. Panečku, my máme ale štěstí. Jo, výlet do Austrálie. Zordon nás upozornil, že výlet spadá do doby, kdy bude Lord Zed provádět dobíjení energie. Kéž by tak spal aspoň 100 let. Až budeme pryč, aspoň se neobjeví žádné potíže. Doufám, že tam zvládnu vyrazit na nějaký nákupy. Slyšela jsem, že tam mají úžasný obchod. Vážně? Jo. Něco mi nesedí. Ta mašina nás odveze až do Austrálie. Ne, zeměpisáři. Vlak nás odveze na letiště. Děkujeme Bohu, že jsme se ocitli ve stejné skupině jako naši vzhorňáci. Jo. Budeme řádit, až tam dojedeme. Jo. Než spočinu, zkontroluju ještě jednou ty otravné podemžánky. Zatrat smůla. Měl bych napadnout Andělský háj, když tu nebudou, ale přišla moje chvíle. Musím si odpočinout a obnovit své ďábelské síly. Ano, veliteli, komora na obnovu tých sil je připravená. Začínám už být ospalý. Až se vzbudím s novou energií, ti úmocí strážci vesmíru už mě neporazí a vesmír bude konečně celý můj. Výborně! Zatímco bude zedíček chrupinkat, zosnuju vlastní plán! Už letím! To jsem viděl vždycky jen v televizi. To je fajn. Já to znám jen z fotek. No, jej, koukám. Podívejte tamhle. Jo, to je ono. Ahoj! Ahoj! To je bezva. Že se beru Kimberly Klobok. Zaznamenal jsem změny ve tvé systémové jednotce. Ajajaj, nic mi není, Zordone, jenom jsem jistý stáv o strážcích. Touhle dobou už Lord Zed hluboce spí ve své dobíjecí komoře. Nemusím se bát, že mi se něco dělo, než se strážci vrátí. Máš pravdu, asi se půjdu trochu projít. Už se blížím, měsíčku. Doufám, že nepřistanu na hlavě jako posledně, jen kdyby ta konzerva šla řídit. Proč to zdržuješ, tupá hlavo? Ty jsi to rozbil? Němu, pane, komora je připravená. Brzy upadneš do klidného spánku, abys mohl obnovit své ďábelské a ničitelské síly. Tak už mě nech, Godare, a zařiď, ať mě nikdo neruší. Odporné sny, můj pane.
Jo. Jo. Chci hamburger. A dejte mi talíř navíc. Ne, počkat, zrušte to. Dám si velkýho humra, holka. Jeden humr, dobře. Já. Zvlášť čerstvýho. Dobře. Naschle. Naschle. Ne, naschle. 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 Kde má ten krám prsky? Kruci, co to bylo? Já nevím. Snad to nic není. Zordon přece slíbil, že nás zavolá, kdyby se něco stalo. Hmm? Já mám teď jedinou starost, jak dostaneme všechny ty dárečky domů. Potřebujeme mléčnou loď. Mléčnou loď? Jo, to je dobrý. Takže tady to je, pánové. Jeden humr, jak jste si ho přáli. Abych do téhle lodi dát bezpečnostní sedadla. Sladký domove, jupí! Teď nárad, než se ten starok probudí. Zete, miláčku, mám s tebou své velkolepé plány. Je někdo doma? Zlaté staré časy, tak jsem byl někdo, neobyčejný tvůrce oblud. Teď jsem starý a všem překážím. S tetou jsem list hraní. Stíská se mi poté její sehlavé hlavice. Kéž by tady byla. Nemusíš si stýskat, moje malá příšerko. Kdo to byl? Já, Rita, vrátila jsem se. Cože? Ale jak to? Nespůj tady a neplácej hubou, Finstre. Pozpěš si honem. Pomoz mi vyrůzat se do mé původní velikosti. Ano, hned to bude, královno. Použij svůj spektronový integrátor. Funguj. Nic mi to nedělá, tak něco jiného. Tak ho nastavím na mis nebo na pěré? Nebo že by to bylo obojí na jednou? Je mi jedno, co uděláš, jen si pospěš, ať ho nevyrost. Ježe, nikdy jsem ho nezapnul na jedenáct. Cože to? Vyšlo to, dokázal si to, ty obludnej psíku, jsem zpátky. Teď si, Finstre, promluvíme o mém plánu, jak získat zpátky druhu. Ano, jistě má králo, no. Jak vidíš, celou dobu jsem vyráběl příšery. Mám jich desítky, jen vyrazit. Ne, já potřebuji jenom pořádnej lek tvar, Finstre. Ne. Nemáš na pozit? Ale... To je zlast. Už jsem zapomněla, jaká je to legrace, když tě uráží. Ale jaký lek tvar? Lek tvar lásky. Lek tvar lásky? Ano, králo, no. Zem se zamiluje a vezme si mě, pak jemu i celému vesmíru budu vládnout já. Všechno bude tvoje, královno. Až zničím strážce. Ano, hned se vrátí zpátky do města. Na to nemůžu čekat, budou mým svatebním darem pro lorda Zedda. Mám to, využijeme Alfu 5, aby je přilákala zpátky. Chtěl světu tu skvělou zprávu. Použít morfovací čip a nějaké rostliny vytvořit. A to je lepší. Držte ji plně, Fornelíni. Můžu ložit CD-ROM. Tak,
Tak dělej to, co ti říká můj program, robotku. Ano, provedu, veliteli. Ho, ho, co se to děje? O, oho, a, hej, a, ouli, a, ja, a, o, u, a, e, i, a. Skvělá práce, můj pejzáku, výborně. Alfo, zaznamenal jsem nezvyklé chování. Co se ti přihodilo? Kašlu ti na to, co jsi zaznamenal, a ploucí hlavou sklidní hormon, který stejně nemáš. Tak děcka, na nákupy nezbývá moc času. Takže se tu sejdeme za 2 hodiny. Dobře. To jsem zvědavý, co stihnete. Austrálii se mi líbí. Obchody jsou plný nesmyslů. Ale když budeš pořád nakupovat, budeš muset jít domů na lodi. Jo. Tak jo, jdem. Jupi, bez 2 hodiny nákup. Jo. Mám to. Cože máš? Utečeme jim. Jo. Utečeme jim. Takže musím koupit něco mámě, bratrovi, strýci Steveovi. Já jsem to tušil. Zordone, co je? Strážci, tady je Alfa, poslouchejte. Teleportujte se do opuštěného divadla v centru Andělského háje. Tam čekejte na další pokyny. Alfo, co to děláš? Teď vypínám tvůj komunikátor, abys nemohl strážce varovat před nebezpečím. Alfo, okamžitě přestaň, zešíle las. Napadlo mě, že ho zatím odpojím, abych tě nemusela poslouchat ani já. Alfo, vždyť nevíš, co děláš. Prosím tě, nedělej to. Alfo, všechno v pořádku? Alfo? Alfo? Nelíbí se mi to. Není s tebou nic, Alfo? Alfo, ozvi se. Strážci, je to naléhavé, hned jak to půjde, spojím se s vámi. Alfa mluví nějak divně. Možná má strach? No nic, radši půjdeme. Morfujeme se za rohem. Mm-hmm. Žablozubý tygr! Tyrannosaurus! To je síla. Co? Strašidelný místo. Pořádně strašidelný. Alfo, řekni, co se stalo na zdrvelý a snad bych mohl pomoci. Nechci svou pomoc pro jiný plešounek. Víš, že divadlo je v obuci klonů, strážci tam nemají žádnou moc, už toho nech. Jasně, že to vím. A co ještě vím, že dělat pro tebe je otrava. Končím. Jak to, že žádná z těch blikajících plechovek nefunguje? Ty to povídá. Jako jsi to byla ty? Já jsem úplně nová, Alfa, a mám úkol řídit zničení strážců vesmíru. Řekne mi prosím někdo, co děláme na tak podivném místě. Musíme počkat, než se nám ozve Alfa. Jenom klid. Víš jistě, že potom budu krásná a mladá? Oh, ano, je to mé speciální měsíční bahno. Věř mi, lordu Zerovi se zapálí jeho galaktická líka, až tě uvidí. Ha, teď to umí. Tohle musí vyjít, Finstre. Finstre!
Dobře, dokázal si to? Vůbec nevypadám, že je mi přes 11 000 let. Ano, příšerná. Jsem jako princezna. No, říkal jsem ti, že mi můžeš věřit, královno. Ještě poslední detail? Tady je lektvar lásky. Pusto, pusto. Ano, už cítím tu sílu lásky. Ozvi se, Alfo. Alfo. Alfo, slyšíš mě? Ohlaš se. To je marný. Jo, už to zkoušíš dlouho. Určitě se, Alfie, něco stalo. Co teď budeme dělat? Řekla, že máme čekat. Měla k tomu asi důvod. Jo, ještě chvilku počkám. Jo. Tak jo. Alfo, strážci neví, že v tom divadle nemají žádnou moc. Už se sklidni. Chytráku, blázní váha teprve začíná. Okamžitě zalej v těch legrácech. A proč? Mě to baví. Podíváme se, která barvička by ti slušela nejvíc. Není chvíle na legraci. Sundej zem ty kytky. Co takhle blázky? Máš poruchu, potřebuješ opravit. Ještě něco tomu chybí, frajere. Už víme, co třeba brýle. Zprogramuj se a přiveď strážce zpátky. A pokazit zábavu, kde pak ty šašku? Fuj, probouzet se vedle něho každičké ráno. Vlastně nevadí, každý se musíme občas obětovat. Až se probudíš, budeš mě díky tomuhle lektvaru šíleně milovat. Spinkej sladce a já se zatím pomstím tobě i celému tomu odpornému světu dole zede. Je zpátky a s ní i její staré zlomolé kousky. Ano, musím oživit některé její staré obluly, aby šly na svatební hostinu. Och, a musím vybrat ty nejkrutější, aby okličili strážce vesmíru. Masožravku a klopa? Och, nebo je pošlu všechny? A počám si, až budou chtít ti ubozí strážci použít v divadle své síly. Pojďte tudy. Je to divný, Tommy, nelíbí se mi to. Už jsme tu skoro hodinu a Alfa se ještě neozval. Měli bychom zůstat na místě. Ano, to bude nejlepší. Zůstaneme tady, je odtud dobrý rozhled. Jo, cítili jste to? Jo, co je to? Sílí to. Jako by to šlo odtamtud. Není tu prostor k pohybu. Strážci, všichni dolů na jeviště. Připravit teď! Máme je jako na lopatě. Rád vás zase vidím. Miluju nová setkání. Pamatuješ si na mě? Obludy, zaspívám jen písničku. Jejich moc, teleportujeme se. Něco se děje, nefunguje to, Tommy. Co je s tím? Budeme muset bojovat. Vytacíme zbraně. Co máš? Ani zbraně nefungují. Co budeme dělat? Pokračování příště. V českém znění Saša Rašilov, Filip Jančík, Hana Krtičková, Michal Suchánek, Lucie Benešová, Filip Švarc, Martin Zounar, Zbyšek Pantůček, Marcela Nohýnková, Václav Knop, Lucie Matoušková, Jakub Sajc. Překlad Dita Šafaříková, Milada Menhautová. Produkce Alice Hlaváčková. Zvuk Jan Neskusil, Antonín Kravka. Dialogy a režie Jakub Sekvart. Pro TV Max vyrobilo AK Studio 1999.